Dobre asi. Zase počkal. Aha, bílou. Dobrá. Tady si Bílou. zajdem tady do jeskyně. Jo. Ne, nezajdem, nezajdem. Ujojojojoj. Ráno. Jdem spát pod strom. Tady. Kde jsi? Nemůžu. Dáme si. Když tak mám prachy. Kolik? Tři. Kopr. Tři. U kopr. To asi ne. Abych nejdřív postavil nějakou základnu. Nějakou rezidenci. To jo, ale Nejdřív. ty nemáš ani sekerku. Ale mám dostatek dřeva. Mě napadl takový jeden nápad, co bychom mohli zkusit udělat spolu. Jaký tě napadl nápad? Natočit společnou survival sérii z Minecraftu, No. ale na ostrovech. Oh, Víš co, tropický. že by to bylo prostě těžší, víš co, že bychom našli nějakou mapu, kde jsou jenom ostrovy. Nebo nějaký si pro... Tropický. No nějaký tropický takhle ostrovní survival, no. To je Tak prostě jak... stáhnu nějaký generátor krajiny a dal bych tam jenom ostrovy. Nebo umíš i ve vanile jenom ostrovy. No, je spousty modů na generátory světa, není problém udělat. Bych dal datapack nějaký jednoduchý. Ty to nemusíš mít ty stažený. Když je to Já vím. svět, který, když je to generátor světa, který neobsahuje mody, tak to nemusíš mít. A udělal jsem ti meč. Děkuji. Pojď si pro něj. Udělal jsem ti trošku lepší meč. Oh, iky. Běž když tak na Solomony, co jsou ve vodě. Dobrá. Vy budete dobrý. No a právě na tom ostrově to mohlo být těžký, protože se tam nebudou generovat vesnice. A budeme muset žrát ryby. A budeme fajtit v podvodních chrámech. No jo. No, a budeme prostě žít, můžeme žít buď na ostrově nebo pod vodou. Prostě Ocean Man. Ocean Man Life. Ocean Man. Já nemám rád v Přívětej. Minecraftu sníh. Že co? Nesnáším v Minecraftu sníh. No, já ho taky nemusím. Ne, že ho nesnáším. Chlapice! Někdy se mě to líbí. Oh, mám bone meal z nějakého důvodu. Mám ji zabít? Samozřejmě. Hele. Sbírej, taky semínka, ať můžeme farmařit. Jo. Tohle není tráva. A berisky taky Hej. můžeš. Že co? Berries můžeš taky brát. Berries mám, Oh teď fuck! mám 30. Co je? Joj. Banzai! Jsem skočil. To jsou dvě kejvky v sobě. Skoč taky dolů. Nebo Jak se dostaneme nahoru? neskákej dolů, udělej cestu dolů. Jak? Udělej si krafták, udělej si sekerku a nasekej stromy a udělej schody dolů. Nebo něco. Jasně. Nebo sesekej, víš co, z kámen dolů, jakoby do schodu prostě, do. Víš, jak to myslím. Jo. A bacha, je tady láva, jo? Nespadni do toho. Oj, a skeleton, skeleton. Au. A děkuji, hodil ho ke mně. No, já to nebyl. Ježiš, další, on je tady spawner. Aha, kde? On je tam spawner. Hnedka nahoře. Tak pozor. Já na to prdím asi. Tak já se portnu Ach jo. k tobě. Tady vytěžím uhlí a portnu se k tobě. Není to cheatování, když to nikdo nevidí. Tady je prostě nějaký agresivní spawner. Jsme úplně nevybrali.
Nebo jako je to asi dobrý mít spawner hnedka takhle blízko jí to. Ojoj. Ojoj, tamhle. Mám zapnutý keep inventory. Já ne, až to je hardcore. Vidíš jo. Dobro. Tam ty cobblestony. Já je vidím. Tam jsou ty agresoři. Počkej na Kde mě, jsi? já tady dělám pastičku. Pro boha. O! Zničíme ten spawner? Nebo si to můžeme nechat jako XP farmu. Takže musíme... Nemáme No. torčky, musíme ho zničit. Mám torčky. Jo? Čtyři. Tak to nám nevystačí, potřebujeme jich pět. Nebo mám když tak lanterny. 28 torček. Jo? Tak. 28. Mám, takže vběhnem tam, ty zastavíš spawner a já je tam zatím budu třískat. Ježíš, sorry. Oni střílí po sobě. Jsem venku, je to osvícený, už jsem pryč odtamtud. Zlato. Máš tady music disk? Jo. Stringy beru na luk. Máme dvakrát Music Disk 13. Ten nejděsivější. Rotten flash na ty kašly. Rotten Flash ani neberu, ten tady vrátím, ten jeden, co mám u sebe. Počkej, já udělám most provizorní. Mám melounový semínka. Ty se hodí. Pojď si, je tady provizorní most udělaný, když tak. Aha. To je uklidňující hra. Ano, tak pokračujem. Jo. Já za chvilku budu se... Nejtěžší. Za chvilku Co? budu se do vany. Boha. Za 20 minut. Oni nenajdeme jí místo pro barák. Je, hraje mi soundtrack. Mě taky, no, to je dobré. Hele, hora, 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 hora. Podívej, tamhle, pláž. Tamhle nahoře, jak je to vyvýšený, vidíš to taky, jak je to tamhle vyvýšený, do toho zubu. Vidím, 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 vidím. Tam nahoře mít barák. Bohle, A to to je bude všechno daleko od nás. Já bych dal nějakou planinu. Jo, ale mít tam jako barák, kdy to by bylo nádherný na pozorování. Já se na to podívat, jo? Řeka, hele, sugarcany. Abych našel pláninu a bydlel bych na plánině. To mám rád. Plániny jsou... Nebo březový les se mně hodně líbí. Plániny budou... Ale nejradši mám plánínu. Plániny budou daleko, teď ti můžu říct, jak jsou daleko. Prko, ne, neumím skákat. Aha, špatné, to je malinkatý, já myslím, že to bude větší. Ale to podívej se tady na tu náhorní pláň, no to je náhodou pěkný. No. Čekaj, Já nevím, tady to je pak na Locatebium ty hrany. plants. Pláněny jsou 270 metrů, na minus 76, na plus 32. Minus 76 Na plus 32. 32. To je tam. Ne. Jo, to je tam, no. Také najdem. Hele, kopr, beru. Sice je zbytečný, ale... Status symbol. Co? Jsme tak bohatí, že máme kopr. A já mám zlato u sebe. No ty, i ty bohatýre. Mám 4 zlata. Ty jo, z toho uděláme dvě motičky. A zasadíme tak půl melounu.
No, jo. To je hezký. Pro boha. Minecraft. Zase jsem ve vodě. Já to slyšel. Já jsem skočil a Minus přežil 76 na jsem do 32. sríčku. Já jsem na minus 77 na 18. Minus 18. Teďka se mi to porplo, taky dobrý. Úžasný hostingu. Úžasný. Za chvíli budeme muset jít spát. Jsme na vrcholku stromu, ne? Minus Jo. 76 na 32. Já jsem na minus 76, na minus 68. Já A jsem... to je tam. Takže teďka, když půjdu, tak narazím na pláninu. To je... Měla by sousedit tady s tím lescem. Taky bych mohl vědět, kde seš. Jo, tamhle seš dobrý. To najdeš. Už je vidím, tu pláninu. Už ji vidím. Jo, já vidím tvůj nickname. Jo, hele, taky. Tak se vyspal. Oho, plánení. Díky, že jsme, že je malinkata. Je v pohodě, je obklopená lesem. Je pěkná. Docela. A kůň. A řeka. A dáme si postele. Dáme si stanoviště někde. O, kousek od nás je vesnice. Jo. 200 bloků. Na minus 352. Na minus 352, na plus 192. To bude možná... Ne, není to, ne, není to, ne. Tam tady na 160, na 448. Jo, třeba. Asi mám chleba. Chtěl by to najít chlebové plániny. Jo. To byl datapack. No to teda. Ten náš úžasný svět šílený. Tropické ostrovy. Sopka. Sopka. Do který se schoval Netherite. Já bych udělal loď a pokračoval po cestě po řece. Jakože já bych šel na výpravu. Na výpravu. No, teď najdi místo na barák. Tahle louka. Nebarý. A udělal bych ho takhle tady. Tady v tom korytu a dal bych ho na nohy. Dobrá, já jdu teda se podívat tímhle směrem. Tady je spousta sklidňáků. Jo. Slepice říkají chcí kokote. Takhle vždycky. To říkají furt. Hloupý slepice. Včely. Čeli. Já našel jsem úl. Udělám čestku. Mám Tak. čestku. Tady A založím tady bordel. už to končí. A když půjdu pěšky, tak to tady pokračuje do oceánu. Jo. A je tady trhlina. Jo. A je tady... Tady to je nádherné místo. Já snad proto je dojedu a ukážu ti to tady. Jo, já jedu pro tebe, jo? A já chci stavit barák. No právě, jako, že tam mě to přijde jako hezčí místo. Ne. Já už jsem se rozhodl, jak bude. Hele, to mám. Proč jsou ty slepice v tom Minecraftu tak sprostý? Já nevím. Nebejt Čech by vyřešilo ten problém. Salomon. Salmón, Salmón. Jsme.
bohatý na ryby, salmon. Lososi jsou drahá ryba. Je, tak právě proběhl autosave. Jo. Tak, to byl kot. To nevím, co je za rybu. Struh. Asi jo. Většina lidí, co hraje Minecraft, říká, že to jsou pstruzy. Prostě kot. Ježíš, máme pod barákem jeskyni. Zahodí, ne? Docela jo, je tady železo. Dojdu pro to. Dobrá. Jdu pro něj. Jo. Udělej fernisu. Dobrá. A jo, a jo. Co? Ale ne, já to slyšel. Creeper. Jo, a to mám to železo. Já jdu pro dřevo. Potřebujeme hodně dřeva. Já se postarám o barák, jo. Co, zase vysoká střecha? Jo. Proč? A ten dobrá bude mít barák do Elka. To není špatný nápad. A chtěl bych ho udělat dvoupatrovej. Podní patro budou česky a bordel. A horní patro budou máme dva uhlí. Pokoje. Tak to je dobré, tak to je dobré. A hele, ovce. Už není. Zmizela. Jo, vlastně, v 1.18 budou to, že budou, že se ti nebudou, že ne, budeš vidět na dálku zvířata. No. Ale nebudou aktivovaný, jakože, nebudou se hejbat, nic takovýhleho. Jo. Aby ti to nezatížilo o počítač. Jo, takovýhle detail pěkný, to se mi líbí. Že aby jsi nepřipadal chudě, jako prázdně. Mhm. Že budeš mají vidět zvířata, že mají uvidíš jakoby zvířata na dálku. Ale nebudou mít ajíčko, prostě tam budou. Budou, ale ty právě díky tomu, jak budeš mít nastavenou dohlednost, protože ona bude přidat nový slider a to je virtuální dohlednost. O tom něco jsem slyšel, no. No, od Cisla, no. Že bude přidaný nový slider, virtuální dohlednost, kurva. Máme tady zombie. Jo. Dva. A jsou trupy. Ještě že tak. Jsem si tady udělal půl bok a má tím je přestav. Jo. Geniální taktika na ně. Oh, máme pod barákem lávu. Jo. Ale ne, nedr. Pak mi přines nějaký šutry na to. Na podláhu. Šutery, jo? Mám ne. 7. Sedm. Já se starám spíš o to železo, ono ho tady dost mám. Mám skoro stack. Bude kompletní zbroj. Plus mám ještě hodně, ale hodně mědi. No jo. Takže se budeš muset udělat mědiné bloky. Výborně. Boing, zaseky. Lagy. Dobře, co se děje? A do prdele. Co? Jde po mně 6 zombíků. Můj bože, tak uteč. Já ti pomůžu. Vyřešeno. Nemůžu. Nenechám zem. Praskou mi krumpáč. Boha. Padni. Hej. Prdla mi lopatka. Ne.
Děkuji. Zachránil jsem tě. No, posledního zombíka. Jo. Hrdinská záchrana. A já přišel o všechny věci. Aha. Jakože o všechny nástroje, co jsem měl. Jak to? Jste mi zlámali v tom souboji. Joha. Omylem jsem dal vypalovat dřevo. Chvíle, ne? Aby z toho byl ten. Čarkou. Máme pevný Dva, jedna. železo. Jo. Jej. A já si udělám zlatý meč. Šílené. Mám si udělat zlatý meč a chceš udělat taky zlatý meč. Jasně. Na. Díky. Na zabití těch tří příšer, co to dokáže, budem vypadat fakt bohatě. Ale víš, co mám i já? No. O. I Chceš ty bojovníku. udělat taky štít? Jo. Nemám dřevo. No, můj bože. Mám dřevo. Máš dřevo. Mám pro tebe štít. Oh, výborně. Jsem TIE Fighter. Máš tam štít? Co chceš udělat jako první z armoru? Asi čest, ale se vyspíme. Kolik je sakra potřeba toho železa na chestplate? Osm. Musím, mám v sobě 8 a nejde to. Jak to? Nezměnili zase recepty. Proč vyměnili recepty, když jsem těch osm želez? Ne, dám ti místo toho jeden chestplate. No, díky. Já si udělám to taky. Já si udělám kalhoty. Já chestplate nechci, já mám svůj. Dobrá. Já mám svůj kožený. Zničím, no tady. Moje Ještě to postelos. zničím, dám to tady. Moje postelos. Aha. Mám boty z umělé hmoty. Dojde nám uhlí každou chvilku. Jo. Proto jsem z toho udělal stak a půl torček. Bože. Torčky se hodí vždycky. Však jo. Já budu mít kompletní armor. No. Ještě čekám na dva kusy železem. Ty jsi zadělal tu díru do toho dolu? Ne, nezadělal. Nezaděla, ale nezaděla. Dobré. Tak, já si udělat kautěte. Nejdu, protože potřebuji ještě dva kusy. Na to je taky potřeba 8. Na co? Kalhoty. Ne. No to je potřeba sedm. Tak, a zbytek železa je tvůj. No díky. Nech se vypít a jdu pro další. Pokud tu zrušíš explozi, byl to creeper. Dobrá, budu s tím počítat. Dobrá, tady nic není. Ale je tady spousta tohohle sexy materiálu a to je diorit. Oldiorit. No, leštěný diorit. Ten je pěkný, no. To by byla pešná podlaha. Právě, no. Co to je za zvuky od tebe? Jonáš se drbe a mlátí u toho do zdi. A, tak taky dobrý.
šílenec. Mám vzít diorit nebo ten, nebo granit? Diorit je ten červený. To je granit. Tak chci diorit. Diorit je super. Diorit je bílej. Tak ten chci. Dobré, já poprosím svoji podlahu ve své, potom ve svém pokoji červenou. Červenou. Ano, jsem si navzal granit. Je, hraj mi moje ulubená písnička. Jaká? Luna Baby, nebo jak se jmenuje. Čím si zdraváš ten damage? Skáču, když stavím. Nic závažného. Kopr brát nebudu, kopr smrdí. Kopr je dobrý, prosím tě. Nedá se z toho dělat materiál. No no, no bože, ty jsi mě nechal celý dva kusy železa. No, bohužel no. Štědrý. Beru štěrk. Já jdu těžit dříví, protože dříví je zboží, který je nedostatkový. A kurde. Máme tady rybníky. Právě jsem si zakopal celý postup svým dolem, protože tady byl přece magický štěrk. Jo, to je štěrk, nesnáším štěrk. Beru ho, mám ho dost. Dobrá. Dám ti ho já jako... si zapnu titulky zvuku. Já mám zapojit celou dobu, no. Já mám rád. Já taky, no, ono to je dobrá. To je dobrá. Časné voděj. Ono to je dobrá fičura. Jsem na konci cesty. Jo. Vypadá to, že jsem pod vodou. Jo, jsem pod vodou, super. OK. Minecraft, tak klidná hra. Takže pod vodou můžete flaknout lososa krumpáčem. Se. Bože. Proč?